Ve Foaje Roškotova divadla v ústí nad Orlicí jsou vystaveny fotografie Kriminalistického ústavu. Expozici si můžete prohlédnout během návštěvy kulturních akcí do neděle 1. listopadu. Kriminalistický ústav uspořádal v roce 2013 výstavu s názvem Kriminalistika ve fotografii k příležitosti 55. výročí své existence. Od té doby expozice putuje po různých městech v České republice. Autory fotografií jsou policisté a občanští zaměstnanci policie. Prohlédnout si můžete snímky zajištěných stop pořízených na skutečných místech trestných činů i snímky naaranžované. aranžované. Zaujmout vás můžou také umělecké fotografie zachycující prostředky či práci kriminalistických techniků, snímky z oblasti balistiky nebo chemie.